Honza Rezek, muž utkání, určitě hodně vydařený zápas z tvého pohledu. Tak já si myslím, že určitě by se tam našli nějaký chyby, protože herně to zase takový fantastický nebylo. Zaplať pánu, že se mi podařilo teda dát dva góly, ale těch šancí na ty góly tam bylo víc. Jsme strašně šťastní, že jsme vyhráli, protože určitě to nebylo jednoduché utkání. Hlava je velmi houževnatý soupeř a dneska to ukázal hrozně těžký zápas pro nás. Nezvykle první gól si dal hlavou, to by asi málo kdo čekal, že po ose dvou téměř nejmenších mužů na hřišti se ta branka zrodí, Vondrášek Rezek. Jsem zase tak malý. Ne, tak já už jsem nějaký góly hlavou dal, já si myslím, že celkem timingový výskok mám dobrý. Teď to krásně to sešlo, ještě Vaně už tam zavlokoval super toho stopera, takže jsem měl vlastně, dá se říct, volnou cestu k bráně a jsem hrozně rád, že to tam padlo a že jsme dali ten první gol, který nás, dá se říct, uklidnil. No. Oba dva góly padly k tyči, říká se rána k tyči, golman víte kde, a dopadlo to tak. Jo, tak ten druhý gol, já už jsem tam měl šanci vlastně asi 5 minut předtím, kdy jsem si to krásně... Vosa mi to krásně dal, já jsem šel sám na bránu, bohužel mi to trošku upsal, já jsem si to malinko špatně připravil a chtěl jsem to dát vlastně na přední tyč po zemi, ale bohužel jsem to přestřelil a zaplať pánbu, že jsem dal ten třetí gól a že vlastně to byla taková, dá se říct, tečka za tím utkáním, kdy už vlastně jsme se nemuseli pak do toho konce bát. No. Vysočina předvedla hlavně ve druhé půli hodně bojovný výkon, nezlomilý ani ten druhý gól. Tak my jsme to věděli, oni se všema soupeřema, vlastně to minulý kolo z Plzní hráli výborný zápasy, akorát prostě výsledkově se jim zatím nedaří, ale musím říct, že mají výborný běhavý manšaft a že nás to stálo spoustu sil a říkám, nebylo to jednoduché utkání, proto jsme strašně šťastní, že jsme to zvládli a že jsme trošičku odskočili zase. No. Vy jste se i při té, nebo po té druhé, první inkasované brance snažili hrát aktivně, vůbec jste nezalízali, tak určitě i za tohle to si zasloužíte pochvalu a 3 body. Tak já si myslím, že právě že v tom druhém poločase, že jsme do toho vstoupili ne vlažně, ale možná s vědomím toho, že jak dopadl ten zápas v té Ostravě, snažili jsme se sice hrát aktivně, ale myslím si, že hlavně kolem poloviny hřiště ta hlava nás trošku přehrávala a vlastně pak dlouhýma balónama byla vepředu nebezpečná. My jsme se to malinko tím golem zkomplikovali, ale říkám ještě jednou, soudu Bobkova pro nás. Ano, pro nás hrozně důležitý zápas a jsme strašně šťastní, že jsme získali 3 body. Jak ty osobně seš rád, že po gólu v Ostravě, který byl trošku jednoduchý, si teďka dal 2 branky? Tak samozřejmě za každou branku jsem rád, i asistenci, ale já to zase tolik neprožívám. Já kdybych dneska nedal žádný gól a vyhráli jsme, tak je to prostě úplně stejný. Samozřejmě je možný, že teď mi trošku stoupne sebevědomí v dobrém slova smyslu samozřejmě, ale protože samozřejmě herně to není úplně žádná super pecka, ale říkám, já jsem rád za každý gól, ale určitě to nepřeceňuju. A nutno zmínit, že vítězství přišlo den po narozeninách trenéra Šmejkala, tak věnujete mu toto vítězství? Tak doufám, že pan Šmejkal, že trenér něco přinese do kabiny samozřejmě a určitě to vítězství je pro něj. No. A teď máte repre pauzu, jak si to můžete oslavit? Jo, tak uvidíme samozřejmě. Teď bude asi čas dobře potrénovat a zregenerovat a je to začátek sezóny, no, takže musíme jít zápas od zápasu a prostě získávat body. No. No, tak je čas pro malou, tak zaspíváš nám? Pusí, pusí a dada je. Tak Alexi, poprvé v nové sezóně v základní sestavě, jaké jsi měl pocity před zápasem, když jsi dozvěděl, že nastoupíš? Tak byly ty pocity smíšený, byla tam trošku nervozita, ale zase na druhou stranu byla to šance, na kterou jsem čekal od začátku sezóny. Já jsem rád, že už teď přišla, doufám, že se mi využila, že ty starty budou jenom přibývat. No a co ten samotný zápas, jak jsi ho užil, v úvozovkách užil, protože byla tam jedna taková kritická chvíle při tom gólu Klímy, kdy docela, nechci říct, že jsi s vámi pohrál, udělal to zkušeně na svůj věk. Tak věděli jsme, že Jihlava bude hodně běhavý soupeř, takže z tohoto pohledu to bylo hodně náročný.
tam ten gól, co jsme dostali, tak jsme s Alexem měli určitě vyřešit líp, ale tak to je prostě post stopera, kdy vy vyhrajete za zápas nebo vyřešíte 10 situací dobře, pak jednu vyřešíte špatně a dostanete z toho gól. No. Takže nás to určitě mrzí a koukneme se na tom na videu a do příště je to potřeba zlepšit. Čím byla tady hlava nejvíc nebezpečná? Právě těma náběhama? Určitě těma náběhama vlastně za nás, kdy chodili dlouhý balóny, kolmy, přihrávky, to je hodně těžký bránit. Viděl jsem, že jsi se včera proháněl po silnicích se spoluhráčem Vaničkem, tak to je tvoje oblíbená kratochvíle? Tak řekl mi, že nechce domů sám, tak jsem to využil a jel jsem s ním a já mám auta rád, užívám si to, takže to byla pohodová chvíle. Zbavíš se třeba tak nervozity před důležitým zápasem, do kterého máš nastoupit? Tak já nějak nervozity jsem se zbavil hlavně díky klukům, kteří mě povzbudili během zápasu, takže jsem se jí zbavil. Jak si pak třeba užíváš v kabině ty vítězný ovace? Chutná to sladčej, když hraješ od začátku, než když třeba jenom naskočíš? Tak já jsem rád momentálně za každý start, takže samozřejmě když hraju v základu, tak o to víc a určitě si to užívám.